Válečný hřbitov chebské části Podhrad z roku 1915 prošel kompletní proměnou v minulých měsících. Do desítky let neudržovaného hřbitova bylo investováno okolo 1 100 000 korun. Město získalo příspěvek od Ministerstva obrany ve výši 889 000 korun. To odpovídá asi 80% celé částky. Součástí rekonstrukce byla například renovace dvou velkých pomníků, očištění zbylých náhrobních kamenů, odstranění náletových dřevin, prořezání stromů nebo vybudování nového oplocení. Na hřbitově, který se nachází ve směru na kemp Václav u Všeborské ulice, leží stovky obětí především z období první světové války. Uloženy jsou zde ostatky 420 Rusů, 46 Italů, 225 muslimů a vedle toho i 13 obětí z období druhé světové války příslušníků sovětské armády. Jejich památku tady připomínají dva velké kamenné pomníky. První má podobu štíhlého obelisku s půlměsícem, hvězdou a citáty z Koránu a byl tedy určen muslimům. Druhý s ortodoxním křížem je pak pravoslavný.